Čau lidi, vítám vás u dalšího videa, takového druhého informačního videa z kanálu Vojtovo sumarské vraky CZ. Někdo pod komentář se ptal, se bych mohl natočit vlogy 20 minutový a já jsem si hlavou jsem si rozmyslel, že nevím, že jste to dobrý nápad, ale rozhodně můžu zkusit, ale nezaručuju vás, že to tak bude, protože já moc tak nemluvím moc, ale pokud byste někdo měl nápad, co bych mohl mluvit, tak rozhodně napište do komentáře, co bych mohl o tom mluvit, nebo nějaké otázky, nebo tak, a že bych mohl natočit první video otázky pod videí nebo otázky od fanoušků, uvidíme. Možná jste si všimli, že jsme se malinko zasekli počtu odběratelů, protože nějakou dobu nám to neroste a je mi to líto, ale žádám to, abyste rozhodně nepřestávali házet odběry, ale pokud vám to video líbí, nebo můj kanál líbí, tak rozhodně lajkujte, napište pod komentáře, co o tom myslíte. Protože já si přeju, abychom v budoucnu dali 100 operátorů, protože já si to žádám fakt hodně moc. Ale dobře, už jsme na 52 operátorech, ale teď jsem právě natočil pozvánku na 70 operátorů, takže už chystám natočit speciální video za 70 operátorů. Těch 100 cepů, co jste si psali pod komentáři nebo pod premiére, se jste byli opravdu zklamáni, že jsem to neudělal, ale teď to napravuji, takže doufám, že se vám to bude líbit a pokud ano, tak rozhodně lajkujte, odebírejte můj kanál pokud se na toto video díváš, Jastá Roblox Player, tak chci vědět, jak si na tom s tou editem, s tím stíháním videí, já jsem ti posílal to sedmý nebo osmý díl ze hry Flight Pilot Fail, takže chci ho vědět, nebo napiš pod komentář, jak jsi na tom, abych věděl, kde se už na tom, jakoby, netracím na tebe, ale chci ho vědět, jak jsi na tom ale rozhodně si fakt dobrý editor, opravdu chválím, ale už na tom opravdu netrpělivě čekám, ale chápu, že to má zase možná hodně práce, nebo že to je možná to video dlouhý, ale chápu. To bude asi pro tuto chvíli vše. Pokud se vám toto video líbilo, rozhodně nezapomeňte ohodnotit lajkem. Pokud chcete být informováni o dalším videí, tak rozhodně hoďte odběr, pokud ještě nemáte, tam máte zvoneček, aby vám nic neuniklo. Třeba toto video a napište pod komentáře, co si o tom myslíte, jestli jsem měl pravdu, že co jsem si chvíli řekl, že nám to nějak už to neroste, těch počet odběratelů a to samý i ten můj kamarád Picos, ten mu taky nějak malinko neroste, ale prostě
My se prostě nevzdáváme, my jdeme do toho dál. Ještě jsem nikdy nezazil, že by můj kanál byl takový, se by se někdo říkal, že to je divný, se sebou to nebaví, nebo se sebou to nelíbí. Ne, to jsem ještě nikdy nezažil, ale opravdu, ale nechci to zakřiknout, nebo se to zastane, ale pokud se vám toto můj kanál líbí, tak rozhodně nepřestávejte, protože my jsme teprve na začátku. Rozhodně nepřestáváme. Pokud se vám toto video líbí, tak rozhodně ohodnoťte lajkem, pokud chcete být informováni o další videí, tak hoďte odběr. A příště se budu těšit na dalším videu. Loučím se s vámi a čau.